pondělí 7. května se uskutečnila v prostorách základní školy Englišova v Opavě soutěžně vzdělávací akce s názvem První pomoc s Krištůvkem. Smyslem dnešní akce bylo školit děti v otázkách poskytování první pomoci. Také měli možnost seznámit se s Krištůvkem jinak než na palubách sanity a Krištůvek převzal záštitu nad dnešním dnem. O osvětu soutěžících žáků 3. až 6. tříd se staral tým záchranářů územního střediska záchranné služby a partnerská společnost Kapitol. Děti soutěží na 6 stanovištích, kde pod vedením našich pracovníků poskytují pomoc figurantům, namaskovaným figurantům a učí se novým dovednostem při poskytování laické první pomoci. Děti se nejprve pokoušejí zraněného zachránit sami. Záchranář porotce jim nakonec sdělí správný postup. Hlavu nahoru a pak zase vdechnu. Jo, takže ty to vdechneš. Tam se dýchá blbě. Pořád budete masírovat do té doby, než přijede ta sanitka. Volání jste zvládli, to vyšetření na začátku bylo taky správně. Na škole léta funguje zdravotní kroužek. Děti, které jsou jeho členy, základy první pomoci ovládají. U ostatních ale znalosti nejsou zdaleka dostatečné. Na některých družstvech je znát, že se s podobnou situací setkávají poprvé a to podvědomí o poskytnutí první pomoci můžeme říct, že je spíše nízké. Akce první pomoc s Krištůvkem je pro děti určitě přínosem. Není to však první počin školy, jak naučit děti, co mají v dané situaci dělat. Osvěta ve zdravotnictví u nás pracuje dlouhodobě s tím, že máme zdravotnické kroužky, které pracují jak na prvním, tak na druhém stupni. Mají i pěkné výsledky s tím, že se účastní i mistrovství republiky. Zvítězilo družstvo číslo 4. Jo!